Jo, čuře, pánové, my jsme zpátky u dalšího vaření s Matějem. Dneska se po měsíci jste se konečně dočkali pro risotto pro našeho milovaného Danička. Miluju tě, tady jsem, lásko, tady jsem. Takže, myslím si, že to nebudu natahovat, protože stejně jsem prostě jenom cringe normální youtuber, který nikoho nezajímá. Ale jako myslím si, že o risotto, tak tady máte risotto. Takže, uvidíme se u návodu, jak připravit risotto s Matějem. Takže základ každého vaření je samozřejmě cibule, která nesmí chybět skoro v žádném italském pokrmu, nebo pokrmu jako celkově. Takže první, co uděláme, je, že se oloupeme cibuli, nakrájíme cibuli a pak se pustíme na maso. Po tomhle videu budete umět udělat risotto i poslední. Takže máme tady připravenou cibuli a vím, že nějaký lehce nedementní z vás asi ví, jak se krájí cibule. Ale já vám to se prostě vysvětlím. Cibule se krájí dvouma způsoby. Buď to můžeš udělat první variantou, a to já si prdel, žádný jiné varianty nejsou, prostě to ujeb! A následně potom, co to ujebete, tak to takhle vezmete. Vidíte tu takovou tu blbost? Takovouhle, ten bobek, já jsem si jistý, každopádně tady vlastně můžete to krát na proužky, takhle, tímhle takhle směrem. A nesmíte tady dokrojit, aby se to pak krátilo krásně na kostičky, protože víte, jak říkal Shrek, že cibule mají vrstvy, tak tady to platí a krásně to dá využít. Takhle krásně musíte dělat proužky a nesmíte ukrojit celý ten kus cibule, musíte dělat jakože proužky. Tak fajn, dále to prostě uděláme jednoduše, prostě takhle to ujebete prostě celý. Uděláme z druhou části cibule. A potom to zase takhle krásně najebete na kostky, jo? Je to úplně lehký. Myslím si, že to zvládne ještě jako většina postižených. Víte co? Řekl jsem vám, že cibule se dá krát tím způsobem. Takže zase, prostě to najebte! Takhle to najebte! Takže už tady máme najebenou cibuli. Haňa, kurva! Takže máme v zásadě maso. Protože my jsme masožrouti a bez masa nemůžeme ani dechat. Máme tady, myslím, že to je kuřecí nebo krutí, je to asi úplně jedno, co použijete. A my to potřebujeme na to risotto na jemné nebo na malé kousky. Takže děláme následující. Abych si to takhle vzal a prostě to ujebal takhle půl na půl, protože to je prostě tlustá vrstva masa a to tady nechcem. Tady máme jednu část, druhou část a na tyhle se to asi ukáže nejlíp. Takže, klasika, jako u té cibule, uděláme si prostě jakoby kroužky, to se nám bude krájet nejlíp. Teď to prostě takhle vezmeme a najebem to na takhle malé plátečky, jo. Takže takhle se prostě krají maso, jestli byste nechápali. To sami udělejte s tam těmi dvěma částma a my se vám ozveme, až to bude hotový. Potřebujeme se to osolit a opepřit, protože maso prostě nemá chuť, že jo. Máme to maso samotný, ne balený, takže to potřebujeme než okořeně, takže trošku pepře, protože pepř je hodně výrazný. Jo, stačí třeba. A soli trošku víc, protože v tom chceme nějakou chuť, taky třeba taká, nevím, zhruba takhle třeba. To je možná dokonce moc. Takže trošku míň než to. A pro nějaký sladký žaludky to bude celkem těžký, ale musíme se v tom prostě jakože prohrávat, aby to koření bylo ze všech stran toho masa. Takže prostě pro slabší povahy bych se na to risotto asi vystral. Ale jestli se nebojíte, tak prostě takhle to prostě vezmete. A takhle to musíte krásně prostě prohňácat prostě, jo? Jakože, aby jakože fakt prohňácat, jako víte co myslím. Protože prostě to koření se musí chytit jako na každou stranu každého kousku toho masa, takže tohle to prostě musíte vzít. A až už nevidíte pepř tak dobře, protože už je jako prostě rozprostřený, tak si myslím, že to je dobře, protože sůl je neviditelná, ta se vsákne do toho masa hned. Ale ten pepř jde dobře vidět, takže když si takhle to maso trošku rozprostřeme, tak vidíte, že ten pepř je jako tak úplně různě na všem, jako každém jako kousku masa. Jo. Část, kde si špiníme ruce, máme vlastně za náma. Takže uvidíme se při rozpálené pánvi. Takže máslo má dost jiné maso. Víš to? Na tomhle se dá něco smažit, jo? Takže vezmeme naši cibulku
protože cibulka se dává vždycky jako první. A musíme ji spěnit, neboli zesklovatět malilinko. Pozor na cibulku, ať se nám nespálí. Jo. Musíme ji malilinko spěnit, jo, jestli víte, co to znamená. Prostě zesklovatět, a když tam bude taková pěna u toho, tak to vlastně bude už skoro hotový, nebo jako prostě v tom stavu, kde to chceme. Tak tam dáme maso, počkáme, až to zbělá, pak tam dáme naší rejži. Potřebujeme k tomu ještě vývar, a jelikož jsme chudí, tak si uděláme vývar z vyše. A na to potřebujeme půl litr horké vody, neboli vařící se vody dokonce. Takže vlastně uděláme prostě toto. Dáme to... Dáme to vařit. Konec, jo? Připravíme... kurva, ok, cibulka už se dělá. Teďka tam vrhneme to maso. Připravíme si rejži. Takže, dobře, už se nám dělá teda maso, teďka máme trochu láčes, protože maso se dělá trošku díl. Takže připravíme si teda ještě zeleněný bujon. Takže si vlastně uděláme vývar a vlastně uděláme rejži a ta rejži potřebuje vodu, aby se udělala, ale my nedáme vodu, my dáme ten vývar, aby jsme to nemuseli solit. A prostě díky tomu vývaru ta rejže bude jako víc dobrá, víc krémová a prostě všechno tohleto. Potřebujeme přesně půl litru vody, takže až ta voda se začne vařit, tak si připravíme vývar. Takže jelikož potřebujeme, aby ten vývar byl jakože fakt dobrý, takže ten bujon musíme trošku rozdrobit. Aby se nám líp prostě udělal ten vývar, jo? Takže prostě takhle to prostě vezmete a nadrobíte to, co nejvíc můžete. Voda už se dělá. Takže dobrý. Vodu bychom měli. A musíme tam dát půl litru té vařící vody, jo? Bacha, se neopaříte. Půl litru, jo? Půl litráros. Nice. Takže teďka tam musíme dát trošku rejže. Teďka je ten moment krizový. Takže potřebujeme tam akorát rejže, jo? Nevím, kolik bude potřeba. Musí jít na všechno, takhle. Takhle rejže. Jak to zalejeme tím vývarem. Tak. A musíme tam ponořit úplně všechnu rýži, protože rýže se vlastně dělá tou horkou vodou. A ona ta voda bude postupně mizet. Já vím, že to neuvěřitelně, ale ta voda bude mizet. Protože ta rýže potřebuje vodu, aby se udělala. A vlastně ona sebere tu vodu a vlastně tak zároveň změkne. A zároveň zvětší svůj objem. Takže risotto je vlastně prostě o tom, že připravíte základní syroviny a pak to vlastně zavěsím na tom, jak dlouho se dělá ta rýže. Takže my jsme se šli tak za půlkou cyklu, když to dáme takhle na stěnu té pánve, tak vidíte, že ta rýže se krásně takhle úplně jednoduše padá. Vidíš to, jak padá? Se tam chybí voda, tak musíme zařídit, aby se ta rýže měla v čem dělat. Takže zase přidáme trošku vody. Když dojde vývar, tak tam prostě dejte normální vodu, prostě neserte se s tím lidi. Vývar to vlastně tu rejži udělá jakože dobře, ale prostě jako udělat další vývar, to by bylo, myslím, že dokonce moc, prostě vývar je fakt, prostě bujon je zahušťovadlo. Už ta rejže měkne. A jednou za čas, je už úplně tak 10-15 minut, což je taková průměrná, což je taková jako doba, kdy se ta rejže, jako jak dlouho se ta rejže dělá, tak normálně takhle si prostě vemte, takhle prostě ujebte, už prostě jedno zrníčko. To prostě poznáte. Krémový risotto
má prostě měkkou rejži. A když to je křupavý, nebo ještě takový jako tvrdší, tak prostě musíte ten cyklus prostě ještě prodloužit hod. Až to bude hotový, tak tam dáme trochu této bonduelle zeleniny. Ještě tam je hrášek a řepa. Tak já nevím, tak třeba tolik třeba stačí. Hele, mi je to fakt líto, že to je zdlouhavý, ale o tom bezu to prostě je. Italský matky u toho straví prostě jako půl dne. Protože dělají tu porce ještě větší, takže to zalívají tu vodu ještě díl právě. Čím víc rejže, tím víc to vlastně tu prostě vodu sakuje. Ale jako na můj obhajobu. Chtěli jste risotto? Máte risotto. Že jo, Danečku! Tak risotto se nám konečně dělá, už jsem tak šťastný, že už tady nemusím stát, ty vole. 20 minut, nebo dokonce 30 minut jsem tady stál kokot. Pak jsem nasrný, jak můžete z mého tónu hlasu poznat, ty vole. Ale konečně už je tady tam, to hovno se možná ani nebude dát jistotu. Takže zelenina je za mě hodně důležitou složkou. Jsem tak slabý, musím posilovat víc. Takže, tam musíme dát ani ne tolik. Musíme si mezi tím dát, aby se nám to risotto nepřipálilo. Protože už jsem se s ním sral dost dlouho na to, aby jsem to teďka takhle posral. Takže dáme tam tak přiměřeně, nevím kolik, trošku, hlavně bez té vody. Tolik by mohlo zatím stačit. Aby to mělo nějakou barevnost a nejenom bílá kaše, prostě to nikoho nezajímá. Jako, jestli jste někdy byli v nějaké restauraci, nějaký český, ne italský, tak si myslím, že tohleto by nějaký restaurace s 2 nebo 1 hvězdičkou by dokonce mohly servírovat tohleto. Krémové risotto se zeleninou a kuřecím masem. Myslím si, že je to špatně na tom. Na tomhle bordel. Jedna. Myslím, že ty zeleniny tam je asi akorát, no možná trošku méně, ale to je no. Je to čistě na vás, záleží jak moc chcete žít zdravě. Máme tady ten sýr, máme tady strojadlo. A to je většinou na jemno, si můžete vidět. To je vlastně to stejné jako to na hrubo, na malý kousky. Na jemno. Jo? Takže nevím, kolik tam toho dáváte vy. Já ho tam dávám tak jako ani ne moc, ani málo. To asi je taky ještě málo pořád, tak to by mohlo stačit. Nevím, jestli to vidíte dobře, ale mně to asi bude stačit. Tak jo. To musíme dobře rozmíchat. A musíte jako rychle, jo? Já jsem to tady trošku jako podcenil trošku. Protože ten sýr se musí zamíchat do toho risotta ještě když se z toho kouří, ještě když to je horký právě. Protože ten sýr se musí roztýct a ta chuť toho sýra prostě se musí jako vmísit prostě. On se chová jako beton, ty vole, tekutej, ty vole, to je jedno. Se to musí prostě ten sýr vmíchat do toho risota, aby ta ryž měla nádech toho sejra. Bylo to prostě dobrý. Hele, panstvo, myslím si, že risotto je dokonáno. Tak si myslím, ty vole, že tohle můžeme dokonce servírovat, už je hotovo. Po asi, vole, po 2 hodinách vaření jsme se pracovali k tomu na zázraku. Takže servírování. Jakákoliv nádoba, talíře, máme tady samozřejmě talíře, ale já si myslím, že do té narozené misky je to pohodlnější. Já jsem prostě vyrost, že to se prostě dává do téhle misky, ale je to úplně, dáte si do toho kupéce, do čeho chcete. Prostě je to úplně jednoduchý, tak to prostě naberete čímkoliv a dáte si tam svoji porci. Já toho moc nechci, taky si myslím, že tohleto by mohlo stačit. Bylo to strašně zdlouhavý, ale po 2 hodinách konečně jsme to dokázali. Všechno se dá, když se chce. Ale vy to máte ze 3 do 10 minut, takže prostě život je těžký. To je jedno.
Chtěl bych poděkovat strašně moc Danečkovi, protože on je duo, prostě ten pokrm zázračně vznikl. Fakt se to vážíme, děkujeme, že takové fanoušky může mít, fakt se to vážím. Za těma číslama jsou lidi. Když těch lidí fakt málo, musíme jako nabrat jako věci. No tak to je jedno do příště videa. Takže chtěl bych vás požádat lidi. Ten, kdo má motivaci něco dělat a prostě nemá co dělat a chce prostě něco psát, tak je do komentářů pod tohle video tam dolů a napíše, co chce vidět v dalším díle. Takže ještě jednou děkuju za Danečkovi za nádherný nápad, který nás za 2 měsíce, ale co se dá dělat, to je jedno. Musíme vám teda ještě s radostí naposled poděkovat, že prostě nás podporujete. A já vám to oplatím s moudrem. Když se do toho nepustí, ubode jeho kostí. Jmenuji se Matěj Halečík, uvidíme se u dalšího videa, takže nazdar.